Po dlouhých 3 letech otravných covidových restrikcí se ta velká sláva letos opět odehrála v té správné atmosféře. S publikem, nadšeným, odhodlaným bavit se navzdory dotěrné plískanici. Když dneska prší, tak přišli lidé, tak za to jsme jim vděční, že i v tom počasí prostě přišli se podívat na program vánočního jarmarku, který je každý rok vlastně bohatý. Máme jak na hlavním pódiu, máme program, potom máme v SKS, v knihovně, v domku, farář nám vlastně posvěcuje adventní věnce v kostele, kapličky jsou otevřené, křížová cesta, takže tady toho fakt hodně. Vůně jehličí, cukroví a punče. Samozřejmě to všechno k předvánočnímu času neoddiskutovatelně patří. A kromě toho taky něco ještě důležitějšího, totiž dobročinnost, jak by nám určitě potvrdili přítomní andělé. A nebo třeba tyhle dobré víly, které jsme taky potkali v davu na zářícím Petřevaldském náměstí. Jo, nabízíme vyrobené výrobky z naší školy, základní školy, aby jsme podpořili děti. Některé děti dělají třeba z papíru stromečky, některé baňky a některé třeba dělali z ořechu medvídky. Jsou to trampoty s Ježíškem, je to jeden z programů. Teď tady chodí vlastně mezi lidmi s peříčkama a děti vlastně si s nimi můžou hrát. Anděle nám tady zajistila firma Cirkus trochu jinak. Jsou drobné výrobky, které se dají dělat vlastně na jedno nahřátí, takže asi tak půl hodinka by měla být hotová podkovička. Po letech půstu se konečně Petřvaldané mohli užít začátek adventu, jak se patří, a taky užili. Slavnost rozsvícení vánočního stromu podpořila skupina ČEZ.